Problém v UK je, že ty hypotéky dělají lidi, kteří jsou většinou někde zaměstnání. Ne vždycky, ale většinou. U nás to dělají lidi, kteří jsou na OSVČ často. Ne vždycky, často. Takže to znamená, že u nás tak samo i právníci jsou hodně motivováni s tím casem prostě pohnout rychle, protože jim tam vysí jejich peníze, jejich vlastní živobytí. V UK se tohle moc neděje. V UK jsou ti lidi zaměstnaní a mají z toho nějakou provizi. To asi ano, ale nejsou tak motivováni tím kejsem uh, pohnout za každou cenu. To je první věc. Druhá věc je, ty odměny nejsou tak vysoké. Ty odměny ty provize jsou v porovnání s Českem, jsou prostě úplně směšné. Právník udělá přepis nemovitosti za 1000 1200 liber. Nikdy 1500, ale velká část z toho jde na placení různých dokumentů od samozprávy, třeba stojí 300-400 liber. Právní kancelář si z toho vezme peníze, platí z toho svoje vlastní náklady, takže ten právník prostě oproti českému právníkovi nemá tak vysokou motivaci a opět zase pro někoho většinou pracuje. Ne vždycky, většinou. Takže ten trh britský je založený spíš na tom, že ti lidi, kteří vykonávají tu činnost, ti hypoteční poradci a ti právníci, tak pracuje pro někoho dalšího, proto se to všechno prodlužuje. A u nás si můžou z toho velkého koláče těch poplatků prostě jednotlivci utrhnout velký díl v těch provizích, proto to dělají rychle. Takže tohle je za mě ten největší rozdíl mezi těmito trhy. Vyřízení průměrné hypotéky v UK trvá pět měsíců, což je opět šílené číslo. Já jsem na to vždycky čekal tři měsíce minimum, když jsem nakupoval nemovitost, což je hrůza oproti českému trhu.